Žijeme v přelomové době lidstva. Uzavírají se dlouhé vývojové cykly a odnášíme si z nich mnohá ponaučení. Víme také, že mír v nás je základem míru ve světě. Kolektivní mysl lidstva je však v chaosu. Staré nastavení světa se bortí a to nové závisí na naší volbě. Nabízí se otázka. Chceme i nadále dozrávat k moudrosti zbytečným bojem a utrpením? Za nás a naše rodiny ne, nechceme. Právě nyní a právě my, lidé dnešní doby, máme jedinečnou šanci i odpovědnost být vědomými spolutvůrci proměny lidstva. Přejít na vyšší úroveň prožívání života ve spolupráci, v moudrosti a lásce. Mysl však má ve svém základě program, postavený také na principu strachu a sobectví. A jenom z úrovně tohoto programu je nemožné se domluvit. Proto musíme udělat něco úplně jinak. Jaké je východisko? Ticho. Ticho tvořené tisíci. Ticho, které vypíná chaotický program. Ticho, které zapíná vyšší úroveň mysli. Spojme síly a vytvořme mnoho skupin ve stejný čas po celé planetě. Je nezbytné, aby ve stejném časovém úseku zůstalo mnoho skupin v tichém naladění, se společným záměrem, se společnou vizí, a to přes celou planetu. Dokážeme naplnit kritické množství oněch tajemných 144 000? Poprvé na cestě lidstva máme jedinečnou šanci vypnout staré a zapnout nové. A to ve společných 25 hodinách v tichu. Nejlépe ve velkých skupinách v mnoha zemích po celé planetě. Ticho. Ticho léčí naší duši, mysl i tělo. Ticho uzdravuje náš společný svět. Jsme jedno lidstvo, jedna cesta, jedno vědomí. Jsme jeden život. Dejme sílu životu v míru. Ve světě probíhá mnoho mírových setkání. A je čas sílu těchto jednotlivých pramenů sjednotit ve velikou řeku. Pro svět, který předáváme našim dětem. Vytvořme spolu celosvětový den ticha. 25. až 26. května 2019. www.viaharmonia.com